Vynikající vdolečky z Vlčnova, to je značka, kterou znají lidé široko daleko. O uplynulém víkendu si milovníci této malé sladké dobroty mohli pochvalovat. Ve zdejší památkové usedlosti se totiž uskutečnil už 11. ročník takzvaného koštu vdolečků. Návštěvníci navíc mohli tipovat, odkud který recept pochází. Vdolečky anebo koláčky, jak se říká v jiných regionech, mají samozřejmě tady velkou tradici na Slovácku, ale myslím si, že ten Vlčnov je takovou mekou, protože je tady spoustu výrobkyň, které se tomu věnují a dělají ty vdolečky opravdu vynikající skvěle. Každá trošičku jiná, každá má trošičku jinou recepturu, kterou se samozřejmě chrání, ale výsledky jsou vždycky vynikající. Ve Vlčnově byly k ochutnání nejen vdolečky místních výrobkyň, ale také vzorky z Veselí nad Moravou, Suchova, Částkova, Tvarožné Lhoty nebo Luhačovic. Celkově tak bylo k dispozici na 14 různých druhů vdolečků. Soutěž máme postavenou tak, že návštěvníci přichází, dostane hlasovací lístek se seznamem vlastně těch jednotlivých vdolečkářek, když to tak řeknu, no a koštují a zkouší typovat, které vdolečky prostě ke které výrobky, ke kterému jménu patří. No, myslím si, že to má i jako takový efekt v tom, že vlastně se musí jakoby soustředit na tu chuť, jak ten vdoleček vypadá. V loňském roce se prý jednomu návštěvníkovi podařilo uhodnout úplně všechny vzorky, což je tedy úctyhodný výkon. Kromě samotných voňavých dobrot si návštěvníci také mohli prohlédnout, jak se vaří pravá trnková povidla a kdo chtěl, mohli je rovnou i ochutnat, a to takzvaně na lízačku. V příjemném prostředí památkové usedlosti pak nesmělo chybět posezení u burčáku ani kulturní program. Pak se tady představí místní cymbalová muzika Čardáš, mužský sbor Vlčnov a vlčnovské budové umělkyně, protože všichni jsou vynikající a všichni tady dokážou udělat skvělou atmosféru. Myslím si, že to je takové pohodové a příjemné pro všechny.